Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Civilizace 6. Tak. Jsme ve válce se Sumeřany. Což může být docela zajímavý, vzhledem k tomu, že toho budou mít asi dost. To je takový válečnější národ. Spíš se mi ale nelíbí tady talenta z krumáž těch norských jednotek, to je takový horší. A ještě se tak koukám, jako že bychom mohli třeba začít kolonizovat trošku agresivněji, protože tady toho je fakt hodně na kolonizaci, ale jako fakt hodně. Především měst tohlensto. Tady určitě bychom měli udělat město. Jo, to je ideální město. No, ale nezabereme oslíka, on to vypadá jako oslík, on to je kůň. My můžeme něco dělat, nebo jsem zase uložil před odkliknutím kola? Tak, hlavně musíme zablokovat nory, aby tady nikde nedělali žádná svá území. Jo, super. Koukám, ten se stahuje. My nemáme nic, čím bychom mohli zatím dobývat. Ta jeho... Můžeme upgradeovat? Můžeme, ty bláho. Ta jeho... Města. Otázka je, jestli do toho jít naplno. A nebo jako úplně ne. To je kopec, co? To je kopec, když je tady důl. No nemusí to, asi bude. Si říkám spíš, jestli bychom dostřelili tady na ten doberanidlo. Ale zřejmě asi ne. Přesuneme spíš takhle. Střelce přesuneme takhle. Kopíníky zatím necháme kopíníkama. Ty se budeš léčit. Kopíníci, co vy tady? Mohli přesunout takhle sem. Beranidlo, že bychom přesunuli. Ještě semhle. Tak. Vedeme si další politiku. Co pak tady máme na výběr? Máme něco boostnutýho, máme boostnutýho tohle. Jak to, že? Jo, tady ještě potřebujeme. A tohle potřebujeme, feudalism. 6 farem. To bychom mohli zvládnout, 6 farem. Založit náboženství, no, s vírou jsme nějak příliš... Co je tohle? Turism. S vírou jsme zatím příliš nepokročili, ani jsem to nějak moc neplánoval. Doporučeno. Máme doporučeno. To nám přidá 2 karty. Buildings a síla. No stejně teďka, i když teologie, že bychom postavili teda... To je Wonder a tohle je normální temple, to je tenhle ten, to bychom museli prvé ale někde postavit Oracle a pak ten Holy Site, prvé ten district. Tam do tohohle, teda otevře tyhle ty dvě, respektive tyhle ty tři, což je docela fajn. Na farmy se budeme muset zaměřit taky. Production, já bych potřeboval buildry teďka. Abych postavil farmy, abych postavil, hele, ty se určitě začni léčit. Buildry. Tady vůbec nemáme farmy na tomhle. Tohle to je hezký políčko, to se mi líbí tohle políčko. A... Tady je doporučeno stavit důl. Kolik mi tady má, počkej, hele, tady bychom mohli postavit, a to je plantáž, to není farma. Ne. Dobře, tak už jsem to omylem klikl.
Nová myš je trošku citlivější než ta stará. Trošku hodně. Má spoustu tlačítek, který vždycky omylem zmáčknu. Dělá to šílený věci. Farmy je dobrý stavit u sebe, oni si pak navzájem dávají bonusy. Tady by bylo dobré mít obrovskou farmářskou. Otázka je, jestli i ta planta. Uvidíme. Tady postavíme tady farmu, protože farm a my máme housing malý. My potřebujeme zvednout taky housing. Housing se zvedá pomocí tady budov jednak a jednak pomocí no, citizens, to by se docela hodilo. Hansa. Ale počkej, když Hansu můžeme postavit, tady v tomhle tom můžeme postavit Hansu, v tom udolíčku. To nám dá plus 3 ještě ke všemu. A co nám ještě doporučuje? Holysite. Plus 1. Že bychom postavili Hansu? Tam zvedne produkci výrazně. Jasně. Dobře. A tady potřebujeme produkci, jak jsme na tom tady s housing. Housing je tady super, možná jídlo by to chtělo zvednout, aby více rychleji se to zalidnilo, to město. Což bychom mohli postavit buildra. Zdi nepotřebujeme teďka úplně Holysite, si taky nejsem jistý, že bychom nějak extra potřebovali. Monument, přidává culture je myslím, že k vhodný k rozšiřování hranic, ale já si myslím, že buildra teďka. Tenhle sumerský settler mě tady docela ale štve. Máme nějakýho settlera teďka? Potřebuji stavit buildry, settlery a tady budeme stavit v Aachenu za 3 kola settlery, no. Tady by to trvalo strašně moc dlouho. Jednak, teda, ještě bychom si mohli, když už jsme tady, ono to bude mít určitě nějaký zkratky, ale to zatím nevím, jakou zkratku by to mohlo mít. Tady určitě bude jedno město. Tady by mohlo být druhý město. Je škoda, že to nebude u té řeky, protože to má své výhody, že to je u řeky. Ale zase, když to bude tady, tak to nevezme tu měď. Takže tady je to v podstatě nejvýhodnější. Tady to vezme ten diamant, i když ten by vzal i Aachen. Ale vezme to kraby. A vezme to i měď. Dalším zajímavým místem, raz, dva, tři. Byl teoreticky, myslím, že města se dají stavět 4 políčka od sebe, to znamená raz, dva, tři, 4, tady bychom mohli postavit město, což by bylo blbý. Tady mě štvou ty koně, že jsou takový zabitý, protože tady nikdy už město nepostavím, leda přímo na těch koních, což je trošku nesmysl. Nebo až tady. Ale tam zase nepostavím kvůli tomu, že bych ho stavil tady. To je taký... A tohle se je úplně mrtvý. Tady by nebylo špatný město taky. Vzhledem k tomu, že máme kraby, ryby a další ryby. A docela je tady hezká oblast. Spousta produkce tady je. Zajímavý město by bylo určitě i tady. Tady přímo asi. Je tady jednak hora, která přidává bonusy k různým distriktům. Jsou tady ty diamanty, který teda raz, dva, tři bychom měli vzít, ale to nevadí. Jsou tady ovce. Raz, dva, tři. Tady bychom mohli postavit případně další město. Uvidíme pak, jak nám to bude doporučovat samotná ta hra.
Pošleme si envoy. Je docela blbý, že my nemáme zatím žádnej jinej. Můžeme poslat ještě další, sakra. Máme vůbec nějaký theater district? Nevím. My bychom měli totiž poslat nějaký skauty někam. Jenže problém je, že my nemáme nikde žádný scout. Kde máme nějaký scouty? Já nemám žádného scouta. Mám scouta. Tady byl někde scout. Nebyl tady někde scout? Tady byl scout. Tady je scout. Pojď zpátky, jdeme. Tak. Ty válečný vůz by se mohl přesunout k hranicím. Protože potřebujeme trošku i tady chlapce jako korigovat. Chlapce sumerský. Aby si tady úplně nedovolovali. A to by snad mohlo být takhle všechno. Norové. A tam je vůz. Jsem na něj úplně zapomněl. Sakvaš. No vůz dorazíme tímhle. Skoro by měl být. Oni ho nezabijou. Oni ho nezabijou. Jak to, že ho nezabijou? Ty ho zabiješ? Vypadá to, že jo. Tak aspoň, že takhle. Super. Ty to tady hlídej, kámo. Ty to tady hlídej. Potřebuji hlavně spíš to beranidlo teďka nějakým způsobem dostat přes ty hory. Může dát do města oba? Nemůže dát do města oba, co? To je mi naprosto jasný, že nemůže dát do města oba. Tak, tady si postavíme farmu. Ona nám to zvedne housing, což potřebujeme trošku. A docela nám to podpoří i jídlo. Což je fajn. Tak, kolik máme ještě? Dvakrát můžeme něco stavit. Tady by teoreticky, tady postavíme důl, teda. Když uvidíme, on je tady dost málo místa totiž. A já jsem ho dost vyplejtval tady těma farmama vším možným, protože tady jak jsou ty hory, tak tam by byly fajn distrikty. Kde ještě potřebuje rozkazy? Válečníci. Vás můžu upgradenout na... vás můžu upgradenout. Budu vás upgradeovat teďka? Já si myslím, že počkáme, uvidíme. Co je tohle co za budovy? Zigurat. Co je zigurat? To je nějaká jejich jako special jednotka. Můžu na to zautočit. Kde oni mají město? Tady mají Uruk. Musí mít druhý město někde tady. Tady musí mít druhý město určitě. No jasně, tady mají. Jsme to minule odhadovali, kde by mohli mít město. Eridu. Tak na Eridu asi zautočíme. Teďka nevím úplně. Vím, že v pětce mohli města útočit. Jako střelecky na ostatní jednotky. Tady si úplně nejsem jistý. Jak to je? Jo, vidíte to, my máme ještě toho našeho. A musím jít sem. Ale tady by bylo město úplně luxusní, no ty kráso. Sem projít s našima osadníkama, to by bylo docela hezké. Wow, to je síla. Co to je? O co se ten nor snaží? Tohle se mi přestává trošku líbit, pánové. Pojď sem. Pojď do města přímo. Co s tebou, chlapče? Budeme stavit ten důl, anebo
se na to vyprdneme. Ej, tady teda asi důl určitě, protože... Pošleme ještě envoy a budeme mít pak plus 2 kulturu za každý distrikt divadelní. Což úplně nevím, jestli vůbec nějaký máme. Takový pocit, že žádný nemám. Že jo? Ale jasně, že nemám ještě. Tam se postavit. To je tak, když máte malej průzkum. Musíme přesunout až katapult. To jsou sumeřani. To jsou sumeřani. Co tady dělají sumeřani? Proč sem jdou sumeřani? Flanking bonus. To je docela dobrý. Damage to init minus 1. Jsem se nikdy nepodíval na tyhle ty přímo informace, se vždycky koukám jenom na ty barevné bary tam v podstatě, jak ukazují, kolik zdraví nám to sebere a kolik to sebere nepříteli. Škoda, že moji střelci nemůžou střílet. Na nikoho nedostřelíme. Sem se nepřesuneme, tam jsou tihle. No tak asi bude muset... Počkej, já tady mám ještě ty. Ježišmarja, já jsem úplně zapomněl, já tady mám... Šermíře. Okej. No nic, tak zautočíme. Prvé pěchotou, ta by měla... Ono to udělá asi zhruba všechno stejný damage, že jo? Jak tak koukám. Já trošku větší. Lehoulince větší. Zautočíme všemi jednotkami. Nepřepínej mě, když nechci, abys mě přepínal. Tak. Výborně. Nemůžeme se už přesunout nikam. Pevní se, kámo, pevní se. Tady se nám to staví příští kolo katapult. To než tam dojede, na to čekat nemůžeme. Já potřebuji udělat jednu věc. Já potřebuji uzavřít tady tuhle část. Jenže problém je, jakmile to uzavřu, tak Normům se to samozřejmě nebude líbit a budou nám chtít vyhlásit asi válku nebo něco takového. A to si teď nemůžu dovolit. Takže budu muset jaksi doufat, že se to samo neuzavře. Protože to by byla docela prekérka válčit se sumerama a snorama najednou. Ty se přesuní. Konec. Tady má osadníky další. Ne, to má furt svoje osadníky. Tady na mě útočí, tady má další vůz. Oni jedou z toho u ruku, ty vozy. Katapult, výborně. Katapult se rozjede. Ale kopíníci zůstanou a budou sledovat tyhle ty šmejdy tady. Válečný vůz pojede dolů. Kopíníci, čekejte. Vy budete stavět tady důl. Příští kolo teda. Vy byste teoreticky se mohli přesunout semhle. Protože to... Tohle sebevražený útok. Já si říkám, jestli by šlo přesunout je sem, těma zautočit na tohle. Těma ale půjde určitě zautočit. Nebo nepůjde? Ještě možná půjde. Jasně, půjde. Nemůžu povýšit. To by se ale nemohli hýbat. Aha, škatulata, hejbejte se.
Tak. Jak to, že ta naše jednotka utrpí tak těžký ztráty? Zautočíme těma kopíníkama. Dobrý. Jurika, your knowledge. Jo, já jsem tam, myslím, že nějaký boost za to, když zabijete někoho kopíníkem. Jo. Hele, tak teď dáme promotion teda. Combat surrender is a fortified defend, the combat surrender defending versus range attack. Fortified defender, ok. Fortified defender, ok. Se přesuneme pomaličku už. Beranidlo. Může popojet. Tak, to je tady. Choose production. Choose production. Settleři. 7 kol. Je docela dost. 7 kol. Mám toho tady docela dost jako na práci, takže... Otázka, kde je to město jako první? Asi zde, protože tady tohle. Protože tohle je taky vzdálený od nich. Sice tady je velký jakoby zdroj všeho možného. To by bylo fajn to mít co nejdřív, ale je lepší si zajistit tohle místo, tuhle část kontinentu, kterou oni zabrat můžou, než teďka zabírat tohle, ke kterým se spíš nedostanou. No jo. Já se spíš stále obávám toho, co ti norové. Vše vy zatím musíte čekat, no. Co tady, to je krásný. Tady by bylo město. Ah, to je nádherná zóna. Já vím, že můžu upgradenout dvě jednotky, ale zatím teda na to asi pečeme úplně. Já uvidím, k čemu bych mohl ještě potřebovat peníze. Moc jich nemám totiž, takže spíš počkám. Spíš počkám. Olala, tady olala. Hele, my musíme přesunout ty naše... Jasně, my musíme přesunout ty naše... Ne, můžeme tam přesunout lučišníky, dobrý. Tak... Můžeme se mít. Tady to opevněte. Ono to pravděpodobně nemá žádný vliv, asi když možná jo, uvidíme. Že tam vytvoříme takovou blokádu. No, to jsem spíš potřeboval ty střelce tam pak vložit. Tak, postavte ten důl. Tady, jak je to vůbec s lidma? Lidí je dost. Raz, dva, tři, sedm. Sedm, akorát, super. Oh, příští kolo se nám to tady rozroste, tak to je fajné. OK. Tak. Jo, počkej, tady je navíc. Takže ještě můžeme něco postavit někde, dobře. Tady je to jak? Tady se za 21 kolož. Tady máme solní pláně, tak to je luxusní tohle, ty solní pláně tady. Budeme muset hnedka využít, hlavně budeme muset trošku využít asi tady ty farmářské oblasti. Tady je spousta místa na farmaření, ale strašně pomalu to se rozšiřuje ta hranice. Mainz tady má 11 kol, co tam je? Hory, tam by mohlo být nějaký distrikt, to by bylo fajn. Ale 22 kol, protože máme jenom... Ono, jakmile máte jeden a jeden, jakoby, máte 3 ze 4, jo, zbývá vám jeden slot pro populaci, jedno housing, tak je to zpomalený, snad o půlku ten růst té populace. Takže my potřebujeme nutně přidat housing. Ty se zatím opevni. Tebe můžu pro... jsem mohl promout. Nevadí.
se přesune. Nepřestaň mě přesouvat, je tak štve tohle. Jestli to náhodou jde vypnout někde, tak to by bylo docela dobrý to vědět. Jestli to můžeme nějak v nastavení se toho zbavit. Fucking hell. Ale ten katapult to bude strašně dlouhý. To zatím nepotřebujeme. Petra, Wonder. Dvě jídla, dvě zlaté, jedno production. Všechny, aha, all desert. Těch moc... Mám takový pocit, těch moc nemáme. A plus jedna mluví na Linux. To je docela dobrý. Crossbowman. A Lumbermill. Super. Hlídej. Tak, budeme asi pomaličku příští kolo útočit. Uvidíme, jak se tam dostaneme. Jasně. Uvidíme, jaký tam budeme mít dojezd s jednotkama. On se tady stahuje lehce, ne? Nestahuje, útočí, dobře. No dobře, on to není úplně dobře, ale my tady máme střelce, takže bychom teoreticky je mohli trošku podsuchat. Tak, postavil se nám builder. Buildera teda přesuneme zřejmě semhle. Tak. Tohle si mi zaberou, ty bláho. Já to nezačal zabírat dřív. Jsem měl začít zabírat dávno už tohle. Tak, tady už máme plno. Tady už bude potřeba zvednout ty pitomí housing. Tady se nám to rozšířilo, fajn. Tady bychom pak mohli postavit Lumbermill, i když to takhle, tohle je ideální na ty distrikty. Uvidíme, jak nám to tam půjde. Tady postavíme teda farmu asi. Přidá nám to housing. Půlku. Takže zatím nějaký žádný efekt to nemá. Ale přidá to dost jídla. Jsme 2,5 v plusu. Což jako úplně není. Plus 1 amenities. Jak jsme vůbec na tom s amenities? 0 amenities? 3 amenities. Jak to, že tady je 0? 3 amenities of 3 required. 1, 2, 3. Ty diamanty to chce. Už to chce ty diamanty. A jak je na tom tak jedna a tady jsou plus 3. Jak to, že plus 3? Ecstatic. Happy, content, ecstatic. No, v hlavním městě je to nejhorší. V hlavním městě se příliš... to je les. On nebude moc útočit. Tohle nedává... Mě by zajímalo, podle jakého vzorce se tenhle pohyb udává, podle jakého vzorce se to přesouvá. Protože to úplně jako nedává smysl. Já bych potřeboval střelce přesunout sem, jenže nevím, jestli s ním jet sem nebo sem. Protože jak bude útočit? No to je dost blbý útok teda na ně. Já bych potřeboval zaútočit tímhle. Haha, výborně.
Střelci vyšli. Fajn, to trošku pomůže těm našim jednotkám aspoň. Tak. Ne, to je strašná sebevražda tohle. Opevníme jednotky. Jsem vůbec nebyl na jihu. Kde můžeme choose production? Tady můžeme choose production. A tady nahoře můžeme ještě choose production, výborně. My tady můžeme postavit vodní mlýn, což nám přidává jasně kvůli tomu, že jsme u vody a kvůli tomu, že tady máme pšenici. Můžeme postavit něco? Tady furt nabízí ten commercial hub a Holyside. Holyside mi to nabízí, jo, kvůli těm horám a lesům. Akorát největší bonus mám na těch místech, na kterých to postavit nemůžu, protože mi ještě nepatří. Commercial hub, +2, +2, +2 zlaťáky. Co ještě můžu postavit? Campus mi to vůbec nedoporučuje, ale... Theater Square. Bych docela postavil ten commercial hub, abychom zvedli trošku... bych potřeboval ještě určitě nějakého tradera, kolik já mám? 1 ze 2, no. Potřebuji dalšího postavit někde. To umožní další budovy. A nebo monument, který nám zvedne kultura rozšiřování hranic. To je vždycky výběr. Stavíme ten commercial hub a postavíme ho tady. Jasně. Tak. A tady vybereme produkci. Tady bychom teoreticky měli postavit asi Ancient Walls. Můžeme postavit pyramidy, jo? Wow. Okay. Teoreticky by to chtělo Ancient Walls. Takže dáme Ancient Walls, protože to je takový nárazníkový pásmo. Odklikneme kolo a to bude pro dnešek všechno. Takže wow, taky stěhování národů tady, tohle mi začíná trošku teda brutálně, ale děsit. Já vám tedy pro dnešek děkuji za pozornost. Co to bylo? Great person! Haha! Já vám tedy pro dnešek děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Civilizace 6, no a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau!